Míšo, co děláš? Děláš ťap ťap? Ťap ťap? No pojď. Rapaz. Rapaz. Pomalu. Hezky. Míšo, udělej paci paci. Udělej paci paci. Aha. Paci, ano. Teda, ty jsi šikulka. Paci, ťap, jo. Paci, ťap. Paci, ťap. Hezky. Udělej, hezky. No udělej paci paci. Hezky. Pojď. Dobrý, ťap. Neboj. Ťap. A hadí. A jak je Míša veliký? Ukaž, jak je Míša. Míša veliký? Tak je veliký. Ještě ukáž, jak je Míša veliký. Jak je Míša veliký? Tak je veliký. A paci. Ukážeš tátovi paci. Paci, hezky. A čau. Čau. Papa. Oj, pápa. A udělej. Není. Udělej není. Není. Hezky. Pomalu.